Výrobky kozmetického a chemického priemyslu nás obklopujú prakticky všade a denne nám ich ponúka reklama. Menej sa ale hovorí o ich možných negatívnych účinkoch. V tejto otázke dnes otvorím svet kozmetiky a v štúdiu vítam odborníka na prírodné prostriedky, aromaterapeuta a chemika pána Karla Hádka. Dobrý deň. Dobrý den. Pán Hádek, myslím, že sa tomu nedá dnes vyhnúť. Každá žena používa desiatky prípravkov, ale možno nie vždy si prečítame to zloženie a nie vždy vieme, čo si vlastně na seba dáváme. No, já bych začal trošičku úplně někde jinde. Vy jste tady zmínila tu reklamu. Když se podíváme na reklamu, já jsem ještě neviděl, že by byla reklama na preparát, který někoho může poškodit. To jsou všechno reklama na krásu a zdraví. Přitom zásada je ta, že ať už vyrábíme cokoliv, co přijde na pokožku, co by mělo sloužit jako kosmetika, tak by to mělo odpovídat fyziologii pokožky. A v tom je zakopaný pes. Tady bych řekl, a teď mě nikdo nesmí brát za slovo, 90 až 95% toho, co je na trhu, sice používá termín kosmetika, ale já bych to označil jako antikosmetika. On nejde jenom o to, že tam jsou látky, které by byly přímo toxické. Tady je otázka, co to s tou pokožkou dělá. Jestli to tu pokožku nepoškozuje ty fyziologické procesy, které na pokožce jsou. My se dostáváme k tomu, ono to začíná už u těch běžných mycích prostředků, které v podstatě obsahují tenzidy, což jsou excelentní čistící prostředky, ale možná na podlahu, možná na záclony, na prádlo, ale rozhodně ne na pokožku, protože v podstatě pokožku zbavují toho ochranného filmu, který si pokožka vytváří. No a pochopitelně potom je i mnoha věcí v různých výrobcích kosmetických, které podle mého názoru, když bych to řekl jako chemik, který tam jsou nutný, protože tam nějakou funkci mají, ale nemají tam co pohledávat, protože to není ku prospěchu toho člověka, jeho pokožky, vdechování a podobných věcí. To jsou věci, které tam prostě nemají co pohledávat. Přesto se to používá. Príkladov by som mohla uviesť naozaj veľa, ale zoberme si taký rúž. Každá žena ho vraj počas svojho života zje dokonca niekoľko kilogramov. Aké to môže mať účinky vlastne na organizmus, na telo? Tady se to velice těžko vysvětluje, protože ve chvíli, kdy řeknete růž, on může mít velice rozdílný složení. Od nějakých těch přírodních věciček až vyloženě po nějaké věci, které by tam být neměly. Tam je v podstatě, každopádně dochází k tomu, že to ta dotyčná dáma olízuje a tak dále. Se tam používají minerální tuky. Ty v organismu nemají co pohledávat. Je otázka těch pigmentů neboli barev, které tam vznikají. Co to je? Zase můžou být celkem neškodné věci, ale můžou být až škodlivé. A to je to obrovské umění se v tom vyznat. Na druhou stranu, ale třeba někde jsem četl statistiku, že je podstatně větší podíl mužů, kteří mají rakovinu rtu, nežli žen. Z tohoto pohledu bych je vyzvedl, i když nemůžu s nima souhlasit, bych je vyzvedl z toho důvodu, když si člověk vyčistí zuby zubní pastou, která obsahuje tenzidy, které tam nemají co pohledávat, v puse nemá člověk nic mastného, aby to něco rozpouštělo, tak si vysuší rty chlap stejně jako žena. Žena ale potom použije tady tu pomádu na rty, zatímco chlap nic, a ty pigmenty, i když bych měl vůči ním jako chemik námitky z toho fyziologického hlediska, tak přesto mají jednu pozitivní funkci a ta spočívá v tom, že vyfiltrují ultrafilové záření, které nedopadá na neošetřený red. A to může být hlavně důležitý u lidí, kteří pracují někde v přírodě. Když se to člověk vezme, tak na trhu je tak obrovská nabídka, že prostě nějakým způsobem takto v televizním studiu to posuzovat dost dobře není možný. Tam se musí vzít jednotlivý přípravek, podívat se na jeho složení a bavit se o jednotlivým přípravku. Tam sú vlastne tie malinké písmenka, ktoré si nikto nečíta, nachádzajú sa povinne na krabičkách, že aké je tam zloženie. Mali by sme si to čítať alebo rozumeli by sme tomu? No to je přesně to, co říkám, že by měly být nějaký kurzy, aby každý měl nějaký to minimum chemie. Já tomu říkám občanská sebeobrana, ono to je v podstatě v celém životě, aby člověk měl informace tady o tom, co to dělá, jakým způsobem to funguje. Já považuji naprosto scestný to, co dělá Evropská unie, že dneska dělá různý bezpečnostní certifikáty, já tomu říkám ptákoviny, protože v podstatě na co je komu bezpečnostní certifikát, že to obsahuje aceton, nebo různý další složky, které můžou být škodlivé, když ten člověk neví vůbec podle chemického složení, co to je a jaký důsledky nebo jaký negativní účinky to v tom organismu může vyvolávat.
Takže člověk by se mal vzdělávat, mal by se o to sám zaujímať. Každopádně. Na druhou stranu vidím jako pozitivní, a je to proto, že dělám poradnu zákazníkům, kteří mají zdravotní problémy, vidím jako pozitivní, že s postupem času narůstá lidí, kteří se v této oblasti sami vzdělávají, získávají si informace, byť bohužel i tady ty informace bývají občas zkreslovány a někdy dokonce i působí jako dezinformace. To je tak široký problém, kde v podstatě to je, já bych řekl, samostatný vědní obor, aby se v tom člověk vyznal.